Buruşa pit, so buruşe, pimeş o pimeş. Tu każdy ma mnie tu. Zde můžete vidět umývárku, zde můžete vidět kuchyň, pojďte se podívat. Pozor! A tady vidíme toto. A tady je průchod. A tady vidíme sprchu. Tady se sprchujeme. A tady se to takhle prochází. Tento areál se dá obejít. Vidíte? Nyní jsme si to pěkně obešli. Zde mám Hagridovu boudu. Zde máme jídelnou. Vidíte publikum. Téka, Pískle, Andy, Jakub a tak dále, tak dále. Známe to. Nebo to máme dál. A pak. Tady máme plynovou funčochu, tak na to Martin dejchá. Ano, zde máme, vidíte, tady stožár, Radku. Stany stožár, tamhle je Macek. Zde jsou vodocovské stany. A
srub. Tady bych vám ukázal. Pojďte za mnou, ukážu vám tam Jindřich, Štěpán. Tamhle dřevárna, nová. Tamhle. A nyní vám ukážeme Honzu. Otíka. To je video. I love you. Oheň. A nyní se půjdeme odebrat do staré jídelny. A nyní spíš si pohledneme nové kadibutky, abych tak řekl. Pojďte to Honzu uvádit se mnou. Ještě 6 minut. Ještě 6 minut máme. Tak uvedu to. Kde vidíte houbu? A nyní tady je Marotka. Je zajímavý pohled tam není. Ano, tady máme kuklíka po levé straně. Ten golej, Martine, ze straně nevidíme. Jo. Počkej, udivený výraz. Jo. Jdeme dál. Byl kuklík ve straně, neodjíždíte se ve straně. Tady jsou vody otevřené, už na ně chodíme i my. Prázdné kuličky, se hází sem. A šišky, to samé. Tak, nyní novinkové. Nové záchody. Než se stoupit. Ano, vidíte to, je to velmi zajímavé. Dívejte se tamhle dolů. A nyní. Tady jsou dámské. No, a nyní vám půjdeme ukázat louku. Kde hrajeme fotbal a tak dále, tak dále. Tamhle je potek dole. Pojďte, pověříme, tam je potek. Potok. A když půjdeme po proudu potoku, dostaneme se ke starému srubu, stará jídelna. Vidíte takovýhle podle na tábor zezadu. Ještě jednou na vodu, Šestinský potok. Tady vidíme Mackovo auto vedle Štěpánova auta. Tady vidíme Ford Sierra asi. Škoda 105L Felicie. Toto je starý srub. Ano. Také tu tma, bude to vidět dost potiskovatě. Ale a tamhle vidíme různé nápisy, které se zde vytvořily v průběhu několika set let. Poprosil komentář Martina Hanuše. Tady je potůček, kde se myjou nádobí pěkně. Tyto odpadky, to nejsou odpadky, to je chladící zařízení. Tady, prosím. Budeme muset jít, tak ještě v rychlosti ukážeme. To jsou nejzajímavější místa tohoto tábora. Řekni, už konec. A vlastně už to učíme. Otoč se. Támhle je tunka. Otoč se. A je to konec. Pěkné, že?